Ahoj, já jsem Nomos a dneska jsme tady s Minecraftním světem a co, tak zahodíme tady věci všechny, co nebudeme potřebovat dneska. To je Cyany, Kristen Hammer budeme potřebovat, pickaxe, nějaký ten melon, ten budeme potřebovat. Ale co budeme potřebovat, tak budeme stavět dneska kontrolní místnost pro reaktor, takže Minecraft budeme potřebovat. Minecraft. Blbnu, nepotřebujeme Minecraft, potřebujeme bazalt. Protože bazalt budeme používat na podlahu. Sice už nevím který, ale bazalt brick. Bazalt brick. Hej, mám dojem, že to byly ty bazalt bricky. Ještě to nebylo cobblestone. Tady mám nějaký ty kapacitor banky, co jsem nabil mezi tím. Jo, to v nich budeme skladovat. Jo, to nenajdu takhle, ale chci napsat Powerbank monitor, což je jeden z těch, potřebu Ender cable, Ender energy conduit 3, ale to jsem nechtěl, chtěl jsem číslo hlavně, protože budeme stavět číslo, ano, číslo a budeme potřebovat monitor. Jo, 64 monitorů nám bude stačit, nebo 137 monitorů a nějaký počítač. A 20 počítačů, to by nám mohlo stačit. Klasický počítač nepotřebujeme, ale potřebujeme wireless. Jo, wireless modem, který jaksi nemáme, takže si budeme muset vyrobit. 6 wireless modemů, protože nikdy nevíš. A to by prozatím asi bylo všechno, co budeme potřebovat. A to asi teď jsem začal teda s bazalt brick slabama. Bazalt brick slabama, jo. Tohle bude technická technika, kde prostě tady budou kabely a takové věci, které vůbec nebude běžný člověk vidět. Takže tady budou tři takhle sloupec. A kontrolní místnost by měla být ta, kde bude balkon. Když si zobrazíme čánky, což by mělo být F9. Bazal brick sled. Jo, teď těma slabama. To tady vystavíme. A co budeme dělat dál, tak bychom si měli F9 zobrazí čanky, jenže prostě to nedáme. Máme tady docela hnusnou bouřku. Možná byste měl udělat přístřeší ještě. Takový provizorní přístřešek, ať nám tady neprší. Jenom tak. Jako, příště mi napište do komentáře, z jakého materiálu by měl být ten přístřešek. A
a ono jako asi ho trošku upravíme. A je fajn, že mi tady neprší, ale já jsem se chtěl na té úrovni věnovat stavění, takže. Takže v trojku schováme. A už. Psám se při rohyčanků, aspoň rohyčanků teda. Máme. Což nám tady rohčanku. Chci říct, že nám tady vychází přesně rohčanku. Asi jo. Jestli tomu tak je, tak hurá do toho a půl je hotovo. Tak to tady čertnem. Budeme mít bazaltovou podlahu. A bazalt brick. No, budeme muset půjít tady ten pěkný. Aha, ten jako s náma nespolupracuje. Ten s náma taky nespolupracuje. Taky ne. Taky ne. To je dokonce bazalt Botanie. Další bazalt Botanie. No. Tak my už nemáme bazalt brickstairs. Který bychom mohli použít. A to je taky všechno z Botanie tady. Hej, že bych měl ten, že bych měl jiný čísel. Jo, to je čísel z modu číslo. Au. Někde tady má kostíka. Má dokonce ončátěný luk. Hajzlí. By si měl to skladiště přesunout vážně dovnitř, protože... Basalt... Let... Brick... Slab. Sk... Slab. Jo, mám tady nějakých 128, jo. Oh, mizíme. Kašlu na tebe. Zůstaň tam. Ahoj. Nemáme zájem. Podobní obchodníky jsme si sem nezvali. Tak, vážení dámy a páni, mám ještě tady... ...ještě pár těch breaků, takže... Naše kontrolní místnost bude vypadat takto. Naše kontrolní místnost bude velká jak. Bude tady na dva pičanky. Budeme potřebovat tak velkou kontrolní místnost. Jo, budeme potřebovat tak velkou kontrolní místnost. Prostě bude to velký big projekt tady. Tak. Tady v podstatě do rohu budeme mít náš projekt. Projekt vlastně naší kontrolní místnosti. Bude tady pěkně takhle až do toho boku. Krásně nám to tady vyjde.
Všechno to tam bude. Super, pokud teda Novos nebude dělat sapiny a nebude to skládat bokem. Tak, tady pěkně do rožku si dám kontrolní monitor. Na kterým budeme zobrazovat status naší energie. Pěkný. Tak, to by šlo. Tady si tak uděláme sloupky k tomu. A hurá, to bychom měli. Tak, začali jsme výstavbu kontrolní místnosti teda. Tady si položíme počítač. Když k němu budu chtět připojovat periferie. Jo, tady si tak si položím počítač. Jsem v Craft OS. Tady si k němu připojím periferii zvanou monitor. To by šlo. No. Teď jsem si tady vyrobil ty wireless moduly. Ten umístím ze spoda. Aby to dobře chytalo Wi-Fi, tak prostě by to nemělo být ve zdi, ale mně se to takhle bude líbit. Tak, jeden wireless. Tady si prokopneme glowstone. Tak jsem to minul. Tady si prokopneme glowstone. Tak jsem to taky minul. Jo, tady si prokopneme glowstone. A... uděláme si tady takový servisní vchod. Pak ty glowstony kompletuju. Ten náš servisní vchod tady bude sloužit k tomu, že si tady plácnu zase jenom wireless další. A nech se pájadlou wireless vlastně. Wireless jammer. Wireless shifter. Wireless transceiver. Wireless computer pocket. This computer dev tool. No, zkusíme to i takhle a uvidíme. Třeba to nebude potřeba napárovat. I když si myslím, že je to blbost bez párování. Ale třeba to bude fungovat. A já tady mám něco teda nachystaného. Co bychom teda měli zkusit. Takže napřed si nastavíme label, aby vlastně si náš počítač pamatoval o co go. A tady je reaktor monitor. Yep. A teď se počítač jmenuje reaktor monitor, když se podíváte, tak vlastně když na něj najedu. Tak spadnu dolů, protože jsem jouma. Ale se to bude fungovat. A teď co chcem, tak jsem paste bin, kde mám nachystaný program, takže tam bude get a y n z f 1 har a pojmenuji se jako startup, aby to vždycky, když se počítač nabotuje, tak znova naskočil. Tak. Teď dám startup. No matching files.
Modemy nejsou aktivovaný. Mhm. No. Nejsou aktivovaný modemy, tak jak aktivuju wireless modem? Co lidičky? Wireless modem. Wireless modem computer craft activation, jo? Jak bychom mohli to spárovat? Zkusíme to takhle. No, zkusíme to natvrdnout mé klasickýma modemama a uvidíme. Teda klasickým káblem. Když to nejde modemama. Respektive nevím, jak na ty modemy. Zase nebyla přípravu. A tady by měl mít někde wire. Vyred modem. Jo. Nemám redstone box. Dobře. Ty se budou hodit častěji, takže tam šoupnem. Dáme vyred modem. Taky si vyrobíme 4. A budeme potřebovat ještě cable a když computer craft cable, to tady je, networking cable. Ten si 18 kabílků a ale neděláme vůbec nic, no. Tady se vezmu flopinu. Disk drive, protože ten se nám bude taky hodit a tady máme wireless modem. Já fakt nevím, co s tím wireless modem, jak to modu. No, já to do příště teda zjistím, ale pro teď to připojíme ručom. Aby jsme viděli, jestli to vůbec funguje.
Jak jinak? Bo tady... Takové věci jsem vůbec dělat nechtěl teda. Takže si tady rozbím barák. To je dřevo, až to mlátím krimpováčem. No. To jsou takový malý nepodstatný detaily. Je tady dřevo mlátím krimpováčem, ale to děkujte. Prostě stavební nás. Nástroj jako státní nástroj. Jo. Tak a teď ho. Tak napadlo. Nešlo to udělat takhle. Nešlo. Tak. Když se lámka, tak si zaskákej. Když se lámka, tak si zaskákej. Ha! Ivan. A teď jak na to? Dobře. Teď tady mám náš storage. Capacity bank. Který by měl asi měl víc tady vedle. Nějak se nám to nespojuje. Taková velká baterka. A ještě nějak na ní by měli jako zobrazit ten monitor. A tohle jsem přesně chtěl. Dobře. To je vstup, výstup. Tady bude. Teda ten teser. Když ho teda vytáhnu bez úhony, což by mělo být sneakovat. Co? Tak. A.
tenhle tesserak, kde jsem nahoru. Tak, a bude to OK. A maximum output. Always active. Kdo chtěl ten jeden tesera? A ten jeden tesserak najdeme tady, dejme tomu, že bychom mohli najít na skladišti našem, vyrobený už. To. Našli jsme tady dva. Jeden. Druhý. Jo, ty vstupní tesserak, ty. Dáme tam jeden tesseract, ten by měl být. Reaktor. A ten bude na stoje. Na stovce bude reaktor, jo. A tady bude nastavený. Že z vrchu. Je input. Je absolutně plný. Query jako teďka nebere energii. Že query nebere energii. Nevím, ale tesera, který není připojený vůbec. Máme tady vlastně teďka jednu uvolněnou rezonancelku, kterou si můžeme dát do toho zásobování elektřinou toho našeho schladovacího systému. Protože pokud by nám tady sklad chcípl, nebylo by to pěkný a on docela dodělává. Koukám. Dobrý, už je stabilní. Když se to pootočím. To by bylo. A co tady potřebujeme dále? Jo, disk a wire tam dát. Disk je tu, advanced monitor. Tady máme ještě redstone-ový signál. Který by nám měl taky ovládat reaktor. Lehce.
No, Conduit Network attached for monitoring needs to be attached to Conduit Network. Read data from... Mm-hmm. Tak to nefunguje tak, jak bychom chtěli asi. No. Budu se podívat, proč se nenačet ten náš Minecraft, tak to zavím, ale jinak máš na tom, že hraješ Kingdom Come, aspoň to tak vidím já. Aha, tak to jo. Dík za radu. Dík, čau Glaciere, jinak. Já jsem chtěl jít někam se mrknout, proč mě nedají requery. A bylo by to jako docela... Super to vědět. Kdyby nebyl načtený čank, kde je query. Který je v tom čanku, kde jsem teďka já, to koukám. A podle téhle mapky. Dobře, možná je to ten čank vedla. Prosifer. Já jsem si nevzal žádný bloky. A těch hejhů a je tady čím dál tím víc. No. Nevím, jak dlouho vysílám, protože to nevidím přes chat, ale myslím, že už je to docela dlouho. Já tam podařil vybudovat tu základnu s tím monitorem. A modpack se ptá Glacier, tak mám Infinity Evolved. Respektive Feed the Beast Infinity Evolved. Tady budu muset využít toho Starfisher, co tady je, akorát jsem se přesně dostal. O, oh, Starfisher! Zachraň mě, kámo, wow! Jo, a tady je taky koukám, má tak jako bych se asi neměl moc držovat venku. Navíc jsem na tom ostrově, kde mám portál. A oh, tady je nalitý mlíko. Tady dobrý Feed the Beast, no, on zase tak starý není, ten Infinity Evolved je trošku jako hodně moderní Feed the Beast. A já jsem chtěl tam dát flopingu teda, když už jsem tady. A tím bych asi ten díl chtěl jako nějak ukončit, protože už je to začíná být si překlo zbývat. A jakože musím zítra vstávat do práce, tak to úplně není milý, no. Ten Minecraft je takový, že to bývá po pár dílech, no vždycky. Takže si dáme tohle to, abychom to přerušili. Já to povraždím. Sám to asi neproří. Tělo to jako... Termina.
No snad budu se vykopat. A už začala brát ta... Tak Query už začala brát, koukám. Tak to je fajn, že začala brát. Jako a začala brát docela pěkně rychle, no. Ten milion zmizí raz, dva. A reaktor vůbec nenaskočí, no. Reaktor. A že by měl být in. Tohle je out. To je divný. Reaktor. Reaktor vyrábí. A už si ani nepamatuju, že to v tom debisty je toho tolik. Jo no. Toho už je dáno tím, že kapacita je plná. Není připojený. Ale nenakonfigurovaný, jo, takhle. Sending energy. Reaktor. Tak jo, funguje to. Ještě bych potřeboval teda v tom případě, když nám funguje ten reaktor tak krásně, tak se tady dostat zpátky. A mrknout. No, query, send only, jasný. Tak prostě do queryny. Je na představení odesílání. A z reaktoru je receive only. Dobře, to je super. Ano, to teď jako nějaké jako... Postupně vybíjí, nabíjí. Jo, tak query to zhruba pokrývá ten reaktor. Když ho vypnem. A vypnem. Vrf zatík vyrábí. Jo, teď už to postupně klesá, jo. Ono to vlastně jde ze toho storage. Jo, dobře. Takže tak, aby to vlastně nevyjelo furt ten reaktor. Tak ho necháme vybíjet. A on jak se vybije úplně jako na vlastně pod 10%, tak naskočí a pod 20%, tak naskočí a začne vyrábět elektriku. Jo, to bude fajn. To je takový ideální. Takže to by byla první část vlastně tady toho zabydlování v nové budově, nebo vlastně druhá část zabydlování v budově, první část kontrolní místnosti. Kterou, jak vidíte, tak jsem neměl dost basalt bricků, nebo basalt brick slabů, takže jsem to tady nedostavil. Ale už příště se můžete těšit na to, že tam nějaký ten basalt přespracuju a... Ou, já jsem stejná lama jak ve všem, ostatní mají tady v tom, dobrý. A bude to tady nějak fungovat, no. Tím, jak tady přibyl pak stroje, tak tady spíš bude out. A bude tady muset přibýt to, že tady bude monitor toho, kolik je tam nabito a podle toho se bude vypínat query, protože
query už jaksi nepotřebujeme. A snad nám to bude to, snad nám to bude takhle vyhovovat, no. Příště se teda těšte rozhodně na tu wireless automatizaci, snad ji tam dodělám. A na nějaký to monitorování toho, kolik je nabito, no. Monitor. Já tady mám nějaký power monitor, který úplně nefunguje tak, jak bych chtěl asi. Potřeboval bych nějaký monitor. Storage monitor. Co? Taký storage. Ne, ale baterii. A jak jsem měl ty boxy? Ty boxy jsem tady vlastně nějak jmenuju. Kapacitor. Kreativ, no ten nás nezajímá. Potřebujeme kapacitor, monitor, nebo prostě... Musíme Fender IO se podívat ještě. Jestli tam nemají nějaký jiný monitor. Sagmill, alloy smelter, combustion generator, drilling generator. Obelisky, to nás netankuje. Spawnery, taky nás to zatím netankuje. Conduit prouby, to odměří vlastně průtok, ale to je do ruky. Creative buffer, omni buffer, power buffer, item buffer. A power buffer. To zní zajímavé, machine cases. Na machine cases. Já mám věci. Gold nuggety. Mám gold coiny a nemám. Copper ingot. Teď copper bych měl mít kotel. Dobře. Tak v tom případě potřebujeme tady vyrobit drtičku na copper. To bylo thermal expansion. Jak se jmenuje? Drtička pulverizer. Resonant pulverizer, aha. Jo. A podle toho, jaký si vyrobíme frame, tak podle toho bude mašina, jo. A chybí nám jenom tin gear. Super. Tak si vyrobíme tin gear. Tin gear je ze stone gearu, stone gear je z wood gearu a wood gear je ze sticku. Stick. A stick se vyrábí z větve, to je kouze, co si nás netankuje. Stick se spíš, že dřevo. Tam máme 64 sticků, no pro jistotu ještě další 124. To tak. A jsme gear. A jsme wooden gear. 33. Oh, 33 wooden gearu. A stone gear. 33 stone gearu. A chcem tin gear. Kde je tin gear?
Jo, to je... Toť ten Tingir, ne? Prostě jsme chtěli, chceme udržet to, co jsme to chtěli vyrobit, takže... Basic pulverizer, jo? Machine frame basic. Tingir. Tin ingot. Nemáme tin ingot. Máme tin powder. Máme tin ore, máme tin ore. Tak vezmeme tin ore z industrial craftu. A uděláme si malou basic pets. Ne oven. Furnace, já mám furnace dole, já nevím, co řeším. A možná mám ty přepečný tiny i tady. To je staré základně. No, nemám, takže zase dáme přepíst tiny. A to by bylo všechno pro dnešek, takže se uvidíme zase příště u Feed the Beast. Zatím čau.